vítejte v mezipatře. My už nejsme malí, ale nejsme velký, aby jsme sami stáli. Vítejte v mezipatře, těch, co už vyletěli na půl z hnízda mateřskýho. Tak trošku nutný Vánoce, jen jídlo a ovoce. Exhibice paušálů, kdokolik SMS má. Pošlu celýmu seznamu páseň, co z Google dostanu. Hlavně nic osobního, když to se přece nedělá. Veselé Vánoce všem těm, se kterým asi nikdo nechce hrát. Vždyť snaží je se domluvit ve fantazii, helovit, než dárka masy práci dát. Utekl nějaký čas, bylo nám 6 a je nám 20, proč to nejde, mít se rádi, úplně obyčejně, jednoduše a dětsky, dát si pusu a jít spát, musí nad myšlenkou, že nás má někdo rád. Tak trošku hnutý Vánoce, máme tu opět po roce. A jak tradice nám velí, musíme být veselí. Půlnoc a kostelík, tam Bohu vzdáme dík. Pustíme mrazíka, to je po léta klasika. Veselé Vánoce všem těm, se kterým asi nikdo nechce hrát. Vždyť snaží je se domluvit ve fantazii, nelovit, než dárkám asi práci dát. Tak snad až potkám tu svou a doma bude zase doma. Pak si budu moc hrát s těma, co to ocení. Zatím letím mezi kámoše, co neřešej, furt jen kdoše, fotí kuká, jo, dášenko, jako svině, všude kolem je bláto, světla svítěj ulicema a já se těším na to. Po roce je tu zás vánoční čas, děti se kolem hemží, že Ježíšek přijde zas. Šustění papíru značí tu hodinu. Děti to rozbalí a já se svalím přežraný. Veselé Vánoce všem těm, který nechcete nic víc. Než mít chvilku pro sebe, ale alespoň tak na měsíc. Veselé Vánoce všem těm, který nechcete nic víc. Než mít chvilku pro sebe, a to alespoň tak na měsíc. Tak to je píseň vánoční,
takovej jako píseň, co jsem psal na dvakrát, jednou, když mi bylo 20, tak jsem se cítil takovej jako, tak jako zvláštně. A zbytek jsem dopsal v celku nedávno, protože už jsem se zase posunul myšlenkově. Takže vlastně Vánoce jsou pořád v každém věku takovou challenge, jo, někdy člověk neví, co má dát za dárky. Někdy neví, co má říct s druhým, ale možná jakoby je dobrý si uvědomit, že vlastně ty potřeby jsou furt stejný a že když těm dětskám je 20, už jim není 6, tak možná očekávají pořád takovej ten hezký, milej přístup a že to tak můžou mít klidně i dospělí. Takže to je píseň vánoční a já se s váma loučím. Na závěr jenom připomenu, když mi dáte paleček nebo zvoneček dole, si odeberete můj kanál, tak mi to pomůže, protože čím víc palečků máš, tolikrát si člověkem a YouTube bude brát moji tvorbu víc vážně a třeba ji doporučí nějakým dalším lidem, který se taky o mě můžou takhle dozvědět. Takže to je vše, čau zatím.